Pojem hejtman znají snad všichni, protože se používá i dnes, a to v případě krajských hejtmanů. Tento význam byl však v minulosti jen jedním z mnoha. Podívejme se nyní, co vlastně slovo hejtman znamená a jaké všechny významy v minulosti mělo. Slovo hejtman vzniklo z německého Hauptmann, tedy doslova hlavní muž. To má svůj základ v latinském kapitáneus, které vychází ze slova kaput neboli hlava. Všechna tato tři slova se pak používala jako synonyma. Z ladinského kapitáneus je odvozen i německý kapitán a český kapitán. Kapitán má dnes jiný význam než hejtman, ale jak uvidíme, dříve se též částečně kryly. Nyní se podívejme na jednotlivé významy, které slovo hejtman v českých zemích mohlo mít. Začněme funkcí zemského hejtmana. Od 13. století, kdy byl moravský markrabitem zpravidla tentýž člověk jako český král, vznikla potřeba, aby na Moravě byl nějaký úředník, který by krále, respektive markrabite zastupoval. Stal se jim moravský zemský hejtman, latinsky označovaný jako kapitáneus teré nebo kapitáneus Morávie. Tento úřad pak existoval i v dalších staletích a po celou dobu byl jeho držitel nejvýše postaveným zemským úředníkem na Moravě, tedy druhým člověkem po panovníkovi. S jeho postavením zahýbaly až tereziánské a josefínské reformy, kdy ve své původní podobě zanikl. Po roce 1861 se pojem zemský hejtman používal pro předsedu nového moravského zemského sněmu. Úřad zemského hejtmana existoval také v Čechách, ale vždy jen dočasně a pouze v období před nástupem Habsburku. Jinak byl českým hlavním zemským úředníkem nejvyšší purkrabí. Stabilní funkce zemského hejtmana existovala ve zbylých korunních zemích. Ve Slesku původně existovaly hejtmany v jednotlivých knížectvích a později též vrchní hejtman pro celé Slesko, jehož úřad posléze svídl ve Vratislavi. Pojem hejtman se používal také v obou lužicích, kde se jinak úředníkům říkalo také fojt. Další použití slova hejtman známe z husického prostředí, kde označoval vojenského velitele. Postupně se vytvořila celá hierarchie různých hejtmanů, od vrchních velitelů polních vojsk až po velitele jednotlivých vozů. Označení hejtman ve vojenském prostředí přetrvalo i v pozdější době. Již na začátku bylo zmíněno, že hejtman byl synonymem kapitána. Hodnost kapitána dodnes označuje nižšího důstojníka, který zpravidla velí rotě. V době Habsburské monarchie se tato hodnost oficiálně německy nazývala Hauptmann a českým ekvivalentem byl právě hejtman. Můžeme se setkat i s označením setník, protože rota se tehdy nazývala také setnina. Kromě vojenského použití vznikly v husickém období také hejtmané krajiští. Poprvé byly voleni v roce 1434, přičemž v každém kraji byly hejtmani dva – jeden z panského a druhý z rytířského stavu. Na Moravě byly kraje zřízeny až v 16. století. Kraje pak existovaly nepřetržitě až do poloviny 19. století, kdy byly po několika reformách v roce 1862 zrušeny a stát se dělil jen na země a okresy. Znovu se kraje vrátily až s reformou v roce 1948, ale již v komunistické podobě v čele s krajskými národními výbory. Ty byly zrušeny v roce 1990. Současné kraje, které mají v čele opět hejtmany a vrací se tak k mnoha setleté tradici, vznikly v roce 2000. Po revoluci v roce 1848 byly správní reformou v roce 1850 zřízeny okresy, v jejich čele stály okresní hejtmani. Po experimentování se sloučením politické a soudní zprávy v letech 1855 až 1867, zůstali hejtmané v čele okresu až do roku 1945. S funkcí hejtmana se setkáváme i na městské úrovni. Po stavovském postání v roce 1547 se císař Ferdinand I. rozhodl potrestat především města. Jedním z nových opatření bylo zřízení hejtmanů ve všech třech pražských královských městech. Hejtman tu zastupoval zájmy panovníka, dohlížel na zprávu města a jmenoval královského rychtáře. Funkce byla zrušena při josefínské reformě magistrátu. Dalším typickým druhem hejtmana byl vrchnostenský úředník stojící v čele zprávy panství. Hejtmani se na panstvích objevují od 15. století kdy doplňují dosavadní purkrabí. Při reformách Marie Terezie bylo označení hejtman pro vrchnostenské úředníky zakázáno a mohli se nazývat i neředitel nebo vrchní úředník. V době Karla IV. získalo České království velké množství drobných lén ležících mimo hranice českých zemí. Na mapě jsou znázorněna zelenými tečkami. V pohusické době byla léna obnovována a od roku 1493 byl obsazován úřad hejtmana německých lén, který je měl zpravovat. V roku 1651 se hejtmanství německých lén stalo součástí apelačního soudu. Jako posledního se zmiňme hejtmana Pražského hradu, který měl od 15. do 18. století na starosti bezpečnost v hradním areálu.